ještě nekončíme. Letní Top Star vám nabízí návrat do Karlových Varů na filmový festival, který neláká jen kvalitními filmy, ale i dobrým pitím. Co dobrým? Skvělým pitím. Na neočekávanější akci celého festivalu Večírek luxusního šampanského se nechystá jen Simona Krajnová, ale především hlavní hvězda večera, režisér a herec John Malkovich. A pozor, také čeští herci, kteří budou předvádět jeho módu. Simo, tady probíhají velké přípravy na velký večer. Přijela si tentokrát bez malýho? Ano, my jsme se s manželem rozhodli, že malého prodáme, ale nikdo ho nechtěl, tak jsme ho dali do babyboxu. Ne, teď vážně. My jsme byli s malinkým v Toskánsku na dovolený a napustili jsme mu tam bazének, on se koupal, už leze. Takže já jsem si ho užila, my jsme ho měli fakt 14 dní, já jsem teď neměla skoro 3 týdny chůvu, takže jsem se fakt intenzivně starala. Pojí se ti něco s varama, něco nezapomenutelného? No vždycky nějaký průsery a lidí okolo mě, co tady vždycky přijeli a udělali tady nějaký trapas. Já jsem tady jednou taky prospala večírek, kdy jsem měla půjčený diamanty za několik milionů a pak jsem na něj nakonec nešla, protože jsem šla na večírek noc předtím a to každý zná, že jo. Člověka bolí hlava a pak se mu nechce. Takže to si myslím, že byl jako velmi neprofesionální průser. A můj manažer s tím nebyl tenkrát moc spokojený. Co ti to stálo? Pořádnou lež. Dneska už to můžu říct. Už je odpuštěno. Co od tebe chtěl klient toho luxusního večírku s luxusním šampaňským? Abych pila a pila a pila a pila. Což si myslím, že zvládnu. Ozdobou večera byla 6litrová láhev luxusního šampaňského s nápisem Karlovy Vary 2011 ze Svarovského křišťálu, na kterou se podepsali přítomné osobnosti. Součástí večera byla i módní přehlídka kolekce Techno Bohemian slavného amerického herce Johna Malkoviche. Vy jste možná viděl už přehlídku nebo modely Johna Malkoviche? Ne, pro mě bude velké překvapení, protože John přivez malá čísla, takže my statnější se do toho nevejdeme, takže budu velice překvapený, no. Tak to je ten důvod, proč nejdete modelem. Ano, větší velikost.